Vážené dámy a pánové, dnes je první den voleb. Moc prosíme, pojďte volit, jakkoliv někomu se nezdají tyto volby důležité. Opak je ve skutečnosti pravdou. Pro změny, které prosazuje SPD, je teď extrémně důležitý Senát. A to proto, že dnes je brzdou změn, které jsou třeba. Pokud chceme odvolatelnost politiků, pokud chceme prosadit referendum, ve kterém budeme moci hlasovat o vystoupení z Evropské unie nebo o zrušení Senátu, tak musíme mít v Senátu senátory, kteří tyhle ústavní změny podpoří a nebudou je blokovat. Pokud chceme v naší zemi demokracii, musí být v Senátu lidi, kteří je podpoří. Tyto změny. Zákon o referendu či odvolatelnosti politiků je totiž ústavní zákon, takže potřebujeme hlasy senátorů, abychom ho prosadili. Zdůrazňuji, i pro zákon o referendu, na základě kterého můžeme například zrušit Senát, potřebujeme hlasy senátorů, protože, jak jsem říkal, ústavní zákon o referendu je ústavní změna a proto musí hlasovat i většina ve sněmovně i v Senátu. A až na základě toho zákona o referendu, který prosadíme tou ústavní změnou, ale potřebujeme k tomu senátory, tak můžeme vyvolat referendum o hlasování o zrušení Senátu. Je tedy důležité, aby SPD mělo nějaké zastoupení v Senátu, abychom mohli lépe prosazovat změny. To samé platí o krajích. Rozhoduje se tam o tom, zda skrze vaši obec nebo město budou dále jezdit kamiony nebo se postaví obchvaty. Kraje spravují nemocnice, které dnes v mnohých městech nefungují tak, jak by mohly. V krajích chybí dětské pohotovosti či zubaři. Kraje spravují školy, sociální služby a další instituce, které jsou důležité pro náš každodenní život. 20 let kraje ovládaly a ovládají stejné struktury. Jak víte, tak začíná soud z politiky ODS a ČSSD, kterým za rozkrádání krajských peněz hrozí až 16 let vězení, protože rozkrádali 100 miliony korun. Je to ta známá kauza regionálního operačního programu Severozápad. A teď dochází k soudu. Pomozte nám prosadit změny. Přijďte prosím k volbám. Děkuju.